máme teďka 56. Je to prostě odstavená. Tak je za ní. Tak jsme tady. Patapat. Jsou ještě kabely. Ale chci se tam nějak dostat. Ryb panťáci. Jemo klasír. OK. Je taky co napsat pro ně. Aby měli taky nějakou starobu. A na tom toku vidíte. Pak je tady. OK. Sedačka. Sedačka. Dobrý. Časová pátma. Nejde nějak dost velký odbor, já jsem se čekal. OK. Funguje to ještě. Už mi funguje, že to asi jde vzadu. To je. Už to hodně připevnění. Já musím svítit. Tak funguje. To hovno. Tam se bydlí ptáci. To vidím. Nějaký klíč. To musím potřebovat.